Posloucháte podcast Made in Brno. Rozhovory o lidech a věcech, které hýbou Brnem a světem. Hezký den, ahoj, vítám vás u dnešního dílu Made in Brno. Do toho dnešního dílu nás pozval Martin Miller a pozval nás přímo na venkovní sportoviště Halivodova. Dozvíte se spoustu praktických tipů, kde si v Brně zasportovat. Dozvíte se, co můžete najít a proč sledovat sportujemevbrně.cz a představíme si i tady tohleto parádní venkovní sportoviště. Užijte si díl. Martine, já moc děkuju za pozvání semka na sportoviště za Halu Vodova. Vítej Made in Brno. Já také děkuji za pozvání do tohoto pořadu a vítejte u nás. Super. Já bych tě na začátku trošku představila. Ty jsi vedoucí střediska aktivit a sportu ve společnosti Staré Sport. Můžeš nám prosím na začátek říct, co Staré Sport dělá, co má na svědomí v Brně? Tak Staré Sport je městská společnost tady ve městě Brně, což je provozovatel brněnských sportovišť a zároveň vlastně do toho spadá i nějaká organizace sportovních akcí. Asi tak ve zkratce řečeno. Vy provozujete web sportujemevbrně.cz? Co na tom webu můžeme najít? Na tom webu hlavně najdeme všechny právě ty sportoviště, které v Brně jsou. Jsou to hlavně... Takhle ze začátku to byly hlavně plavecký bazény, plavecký areály. Teďka už se to trošičku rozšiřuje do více struktur. Teďka třeba například nově spadá tady tenhle areál, kde se právě nacházíme v areál městský hal Vodova, tak nově spadá pod správu právě městské společnosti Staré Sport. Dále tam je jakože známý koupaliště Riviera, koupaliště Zábrdovice, bazén za Lužánkama, hřiště na Malou Kopanou za Lužánkama, bruslení za Lužánkama. Je celkem těch sportovišť 12. To znamená, že pokud budeme sledovat sportujemevbrně.cz, tak se tam dozvíme nějaké aktuality nebo pozvánky? Přesně nebo... tak. Dají se tam veškeré aktuality, které se na těch sportovištích dějí ohledně našich čipových hodinek, což je vlastně takový produkt náš, vlastně přes který se dá na ty naše sportoviště, zejména na ty koupaliště, na ty koupací zařízení se dá dostat právě přes ty čipové hodinky, což je taková pomůcka, aby jsme nemuseli mít u sebe hotovost nebo nějakou kreditku, tak dá se na to nabít finance a přes ty čipovky projít turniketem, zaplatit v občerstvení a tak dále. To znamená, na těch 12 sportovišť můžeme koupit jedny čipové hodinky, nahrát si tam nějakou hotovost a potom libovolně střídat. Přesně tak, samozřejmě není to úplně na všechny, protože například teďka tady tenhle nový areál na Vodovce máme úplně nově a než se to všechno dá dokupy, než se to všechno sladí do našeho systému, tak to samozřejmě trvá, je to proces, ale myslím si, že bude do budoucna i vize taková, že bychom třeba vstupy chtěli mít i na ty sporty, které tady se odehrávají, aby jsme měli přes čipovky, ale samozřejmě to je otázka do budoucna a je to otázka času a peněz samozřejmě. Jak dlouho fungujete? Já funguju čtvrtým rokem v této firmě. A ty webovky, jak dlouho jsou spuštěny? Webovky, tak to bude teďka druhý rok, co se aktualizovaly. Dělali jsme takový refresh a jak vizuálu, tak nějakých právě těch informací, protože těch sportovišť furt přibývá, informace se mění, sportoviště se taky mění, obnovují, rekonstruují, takže tak samotné webovky máme od začátku firmy, předpokládám, což je od roku 2004. Takže od začátku si myslím, že i ty webovky fungují. Takže kdybych to měla shrnout, tak vlastně vize je taková, že na všechny sportoviště, které budete uvádět na sportujemevbrně.cz, budou fungovat nějaké jednotné čipové hodinky. Tady dáme vsuvku rovnou. Kde se ty čipové hodinky dají koupit, respektive nabít, teď aktuálně? Dají se jako koupit přímo na fyzicky na jednotlivých sportovištích, což je například úplně nejfrekventovanější bývá na těch koupacích zařízeních, jak jsem už říkal, tak třeba například Riviera, kdy vlastně, aby jsme nemuseli platit pořád vstup, budu vědět, že budu chodit celý léto, tak si ty hodinky můžu rovnou koupit, rovnou nabít na tom místě. Potom samozřejmě už
teďka fungujeme i online, to znamená, že přes Brno ID se dá přes ty čipovky nabít kredit, takže ale fyzicky se vlastně samozřejmě musím někde vyzvednout, někde zakoupit. Takže na jakých sportovištích se dá zakoupit a potom online už můžu dobíjet. A počet těch sportovišť, které tam uvádíte, tak roste nebo je to takhle finální číslo? Já si myslím, že bude stále růst číslo. A co je spojuje teď ty sportoviště? Všechny sportoviště spojuje to, že jsou pod správou města Brna. To znamená, že vlastně jakmile je sportoviště pod městem, tak to provozuje většinou Staré sport, což právě ta naše funkce. A snažíme se to právě tím, že to je městská firma, tak snažíme se to pořád opravovat, zlepšovat, vylepšovat, jak pro ty, co na tom daném sportovišti fungují, tak pro návštěvníky, tak aby se to pořád zlepšovalo k lepšímu. Napadá mě k tomu, existuje karta Multisport Active Pass. Jaká je výhoda, když si koupím čipové hodinky a nabiju si je, oproti tomu, že třeba na kravák půjdu na multisportku? No, my ty multisportky taky akceptujeme. Samozřejmě těch benefitů je několik, co se dá využít, ale ta multisportka má zase svoje specifické výhody. Je to úplně jiný produkt. My máme jakoby svůj benefit v tom, že máme čipovky, tam samozřejmě nahráváme i nějakou slevu, to znamená, že jakmile projdu přes čipovky, tak se mi tam automaticky načítá sleva. Přes multisportku to je vlastně věc, která je rozšířená přes veškerý sportoviště, který se jako v Brně, nejenom v Brně nachází, takže je to prostě jiný produkt. Rozumím, ale jestli teda správně chápu to, co říkáš, tak je to levnější ten vstup, pokud jdeme teda přes čipovky. To jsem asi zapomněl zmínit, je to asi hlavní věc. Jo, čím vlastně, když si ty čipovky zakoupím, tak získávám benefit v tom, že mám levnější vstup. Aha. Vy o všechny ty sportoviště, které tam uvádíte, se i staráte? Samozřejmě, to když spadá vlastně pod naší správu, tak je provozujeme ze vším všudy. To znamená, že veškerý personál, veškerý zázemí, který tam je, tak máme na starost. Samozřejmě to je věc, která je strašně nákladná. Je to vždycky běh na dlouhou trať. Všechny ty sportoviště tím, jak třeba je občas přebere v nějakým stavu, tak nejsou v takové kvalitě, nebo prostě samozřejmě musíme to pořád vylepšovat. Jo? A to není otázka roku, nebo někdo si třeba myslí, že jo, ale bohužel to není jako fyzicky ani jinak možný, takže snažíme se to pořád každým rokem vylepšovat a inovovat. Z toho seznamu, co tam máte, je teď něco, co máte na mušce, čemu byste se chtěli jako první věnovat? Co se týká nějaké inovace nebo rekonstrukce? No, myslím si, že úplně teďka, co je nejvíc aktuální, je právě tady místo, kde se právě nacházíme. To jsou haly Vodova, kde vlastně se řeší projekt, kde by tady vznikla další hala, což by byla tréninková hala, a což jako není úplně rekonstrukce, ale vlastně bylo by to inovace v tom, že by tady bylo zase větší to zázemí pro ty sportovce, protože těch klubů a těch dětí, veškerých vlastně těch podsložek, co ty kluby mají, tak nemají kde trénovat. Tam vlastně samozřejmě většina chce odpolední bloky například v časovém harmonogramu. A hold, prostě když těch klubů tam je víc a každý ten klub má svoje podsložky a svoje jako další mládežnické týmy, tak se prostě nedají tam jako namačkat všichni. To znamená, že to bude další prostor pro ty kluby, aby se tady mohli rozvíjet a mohli trénovat dál. Stavba nové haly. Přesně tak. Já mám pocit, že už je to dokonce vyřešeno. Říkáš, že se to řeší, že už je to jak tutovka. A kdy se to začne stavět? Myslím si, teďka úplně nevím přesně, ale mám pocit, že 2023 by se mělo začít stavět. A stavět se to bude? Rok, dva? Taky nejsem schopen říct. Jo. Nicméně tady prostě v tomto prostoru by mělo vzniknout nová další hala. Už nakousnul tady tento prostor, tady tohleto místo. My sedíme v sportovišti, sportovní park Vodova, kam teď aktuálně zvete Brňáky, že si můžou jít zasportovat zdarma.
Jak dlouho funguje tady tohleto místo? Tohleto místo jsme otevřeli 5.6., což byla sobota, kde jsme vlastně měli oficiální zahájení, kdy jsme tenhle park otevřeli. My jsme navázali na loňský ročník, což byl úplně startovací, první, zkušební, vůbec jsme nevěděli, co od toho čekat. Spíš jsme zareagovali na dobu, která taková už byla loni, že začal covid a vlastně nevědělo se vůbec, co bude, všechno se stoplo. Tak jsme zareagovali tak, že jsme chtěli v době, kdy jsme věděli, že nějakým způsobem se bude rozvolňovat, tak jsme nějakým způsobem vymysleli tenhle sportovní park. Loni byl ještě vlastně na stejný styl, na stejným způsobu na brněnském výstavišti sportovní park, kde jsme měli dva. Letos jsme to už nechali jenom na jednom místě, spíš jsme si říkali, že chceme tohle místo udělat třeba ve větším, trošku víc těch sportů sem dát a udělat pořádně jakoby jedno místo, aby jsme to měli jako lepší než zase loňský rok, aby jsme trošku inovovali. A tady ten sportovní park vlastně začal 5.6. a potrvá, vlastně to otevřený bude až do 5.9. Že po celou dobu prázdnin, po celý léto bude volný přístup. Zdarma. Zdarma. Přesně. To znamená, že 5.9. zavíráte? 5.9. vlastně máme takovou poslední akci právě na tomhle sportovním parku, což je Den sportu. To je taková zase naše navazující akce na Den náborů. To k tomu se určitě dostaneme, ale Den sportu je vlastně taková ukončovací akce tohohle sportovního parku, kde vlastně chceme pozvat zase všechny kluby, co tady působí a udělat takový, když to tak řeknu, dětský den pro děti, aby si zasportovali, vyřádili nějaký doprovodný program a chceme to zase oficiálně ukončit. A v září ještě bývá pěkně, ale... Bývá, ale hold program je takovej daný. A nebýt covidu, tak by tady to místo nevzniklo, je to tak? Je to možný, ale zase myslím, že se snažíme využívat ty místa co nejvíc, i když třeba tohle místo je kluziště, což znamená, že v létě samozřejmě nefunguje, ale logicky. Ano, ale, kluziště v létě nefunguje. Ale snažíme se to jako využívat a právě ano, je to možný, že když by nebyl covid, že bychom třeba na to nepřišli, ale covid přišel a tohle vzniklo, takže možná díky covidu. No, s odkazem na covid se vlastně začalo sportovat venku mnohem dřív, než by se začalo sportovat přesně venku, tak. Pokud by covid nebyl, tak proto se vlastně ptám i na toho 5.9., že zavíráte v zimě, chápu, že tady teda je kluziště. Dobře. Ono to je takový, samozřejmě ono to počasí hraje hroznou roli. A i prostě jakákoliv venkovní akce nebo venkovní prostor je ovlivněný tím počasím, ale kdyby jsme věděli, že bude celý září pěkně, tak myslím si, že by jako nebránilo tomu to nechat díl. To mu se asi nebráníme. Ale zatím to máme naplánovaný tak, že 5.9. bude konec. Mm-hmm. Jakou máte otvírací dobu? Ta otevírací doba je od 9 hodin od rána do 20 hodin do večera. Není to málo? Těch 20? Není. Co? Dobře. Co si tady člověk může vyzkoušet? Co si tady může zasportovat? Může si vyzkoušet určitě basketbal, nebo respektive takovou formu 3x3, což je teďka moderní forma basketbalu, což je venkovní basketbal na jeden koš. Máme tady zrovna úplně speciální profi kurt, který právě objíždí vlastně celou Českou republiku na oficiální turnaje. Takže to si tady můžou vyzkoušet, protože to si myslím, že v Brně úplně na oficiálním kurtu si nikdo nikde nevyzkouší. Potom tady je, tak vždycky to máme jako ve zmenšené formě, nemáme to úplně jako v oficiálních parametrech, protože zase ten prostor je omezený a není nafukovací, takže máme tady jako menší formu volejbalu, což se dá využít i zároveň na badminton. Dá se zahrát fotbal, házená, floorball, vyzkoušet si tagball, což je úplně nový sport, to předpokládám, že plno lidí nezná. Tagball je zase takový spojení sportu stolního tenisu a nohejbalu, kde vlastně se snaží nohama, nebo vlastně jakoby ve fotbale, podle pravidel fotbalu, přehrát míč na druhou stranu přes takový jakoby stolní tenis, který je jako zaoblený, takže zase má jiný odskok. A to je tohle. Přesně tak, tady za náma zaoblený stůl. Potom je tady standardní stolní tenis a potom tam máme taky i vlastně takový dětský hřiště, že
počítáme, že vlastně půjdou okolo maminky s dětma, s kočárkama a tak si tady můžou odpočnout, sednout, děcka nechat vyhrát si na dětském hřišti nebo si zahrát třeba šachy. Máte tu i cyklodráhu a dráhu na inliny. Přesně jak tak. Je to dlouhý, protože jenom ty inliny jsou v Brně taková trošku svízel, že jo, musíte prostě buď dojet na cyklostezku, ale není tady moc možností, takže dá se tady jako dobře zajezdit. Je to asi sledovatelé tohoto podcastu asi neuvidí, ale je to tady v takovém areálu uzavřeným, což vlastně je bývalý házenkářský hřiště. Takže ten okruh je jakoby dokola zhruba 30 metrů dlouhý, ale je to, snažili jsme se i vyrovnat terén, aby tam nebyly nerovnosti, aby to bylo co nejvíc bezpečný. Jsou tam různé překážky pro cyklo, takže samozřejmě kdo si může každý dovést kolo a vyzkoušet si takovou, jakoby, když to řeknu úplně zase zjednodušeně, takovou zjednodušenou pump track dráhu. Takže vyzkoušet nějaké vlastně dovednosti na těch kolech. A vrátím se k té cyklo, teda pardon, té inline dráze, tak ta není nijak označená, je to vlastně, nebo je označená kolem dokola, takže není to vyloženě nějaká dlouhá stezka, je to prostě jezdí se dokola. Rozumím. Budete to tady ještě nějak rozšiřovat? Budou přibývat ty aktivity? Teďka zatím nemáme v plánu. Máme takhle to naplánované od začátku a počítáme si, že to takhle zůstane i do konce. Jaký jsou ohlasy za těch 10 dnů, co fungujete? Zatím si myslím, že velmi dobrý. Dostáváme zpětnou vazbu, že lidi jsou spokojení, že jsou rádi, že si můžou někam zajít sportovat a vyzkoušet něco nového. Co jsme měli oficiální zahájení, tak jsme měli i pěknou návštěvnost. Nemáme to přesně jako samozřejmě spočítaný, ale co jsme tak lidi tak vyptávali a co jsme slyšeli, tak ten ohlas byl opravdu jako velmi dobrý. Mm-hmm. Mě akorát teda ta 20. hodina, kdy zavíráte, přijde taková krátká, ale dobře. To zase máme omezený z tohohle důvodu, protože ten provoz vlastně, protože tady vlastně, když návštěvník přijde, tak počítáme, že nemá u sebe veškeré vybavení. Mm-hmm. A my jsme jako chtěli nabídnout právě těm lidem i to, že si ty pomůcky můžou zapůjčit. A tím, že právě máme ten provoz na té hale, kde máme vlastně personál, tak jsme chtěli využít ten personál, aby mohl zajišťovat půjčování těch pomůcek. A ten personál tam je do 20 hodin. Mm-hmm. Takže i z tohohle důvodu je to z personálních důvodů, aby jsme to odladili společně. Chápu. S provozem. Chápu. To znamená, můžu přijít bez náčiní potřebných k tomu sportu, můžu tady půjčit. Přesně tak. Ale třeba to kolo bych si sebou měla vzít. Samozřejmě není to úplně na všechno. Kolo a inliny i zaprvé z nějakého hygienického hlediska, třeba inline brusle, bohužel nejdou zapůjčit. Takže to za samozřejmě musí návštěvníci dovést sami. Ale co se týče míčů, raket na stolní tenis, tak, nebo florbalový hokej, tak to není problém. Ty jsi zmiňoval teda 5.9. takovou zakončenou, která tady bude. V průběhu léta je ještě nějaká další akce, nebo jsou další akce, na které můžeme pozvat? Já si myslím, že určitě můžeme pozvat na naši už, teďka nevím úplně přesně kolikátý ročník, myslím si, že 4. ročník rozloučení s prázdninami, což paradoxně prázdniny ještě nezačaly a já už zvu na rozloučení, což předpokládám, že lidi, nebo respektive děti ve školách úplně neposlouchají tohle rádi. Nicméně ta akce je tak nazvaná a to vlastně máme na koupališti Riviera, kde právě zase v posledních dnech prázdnin, což teď letos vychází 28-29 srpen, tak máme v prostorách toho koupaliště stage, pódium, kde vlastně máme vždycky pozvaný nějaké umělce, nějaký doprovodný program. Máme oba dva dny od rána až do večera program na pódiu, který vlastně plynul na sebe, pokračuje, takže to je takový festival v rámci koupaliště. Mm-hmm. Takže to si myslím, že určitě je lákadlo. Já se třeba na ně hrozně těším, protože to je skvělá akce. A hrozně nás to baví organizovat. Ale co se týče ještě sportovní akce, tak to bych určitě pozval na Den náboru, což je taky náš 6. ročník této akce. A to je už tradiční akce na Kraví hoře,
kde vlastně se prezentují různé sportovní kluby z celého Brna, možná i potažmo i z Jihomoravského kraje, ale hlavně to cílíme na Brno, kde vlastně ty kluby si ukazují vlastně, co nabízí, prezentují se a nabízí vlastně návštěvníkům nebo potažmo těm dětem, aby přišli k ním do klubu, abyste vyzkoušeli nebo mohli u nich začít třeba hrát nebo působit nějakým prostě odvětví různých, ať je to bojový sport, ať je to kolektivní sport, individuální. Těch sportovních klubů tam loni bylo přes 100, což už je podle mě pěkný číslo a taky ta návštěvnost této akce a ten ohlas je opravdu obrovský. Takže to si myslím, že by mohlo být opět lákadlem i pro letošní ročník. A kdy je den náboru? Den náboru je 4.9., což je sobota. A právě navazující akce na to je neděle 5.9., mm-hmm. den sportu tady na Vodové. Mm-hmm. A že tak poslouchám, tak mě pořád napadá florbal, který si teda myslím, že v Brně má jako nebývalé jako silný zázemí, spoustu lidí, kteří se mu věnujou. Mm-hmm. Až ten pocit taky, že to je takový jako... Je to fenomén. Brno rovná se florbal. Je to fenomén a zrovna, zase se budu opakovat, tady na Vodové působí několik let klub Bulldogs Brno, takže už jen tento tým prostě dokázal, samozřejmě má za sebou mnoho úspěchů, neúspěchů, ale pořád ten sport je hrozně atraktivní a pro děcka, i když to tak vnímáme právě i na těch našich akcích, tak je to jako hrozně žádaný sport. Mm-hmm. Ty děti prostě je to baví, je to takový zjednodušený hokej, protože zase hokej, když to tak vezmeme, tak si nezahraje úplně každý. Zaprvé někdo musí bruslit, neumím samozřejmě vybavení, jo, dostat se na led taky to není úplně jednoduchý, takže ten florbal je, já teďka nechci zhazovat florbal, nechci se dotýkat hokej nebo něco takového, ale zase takhle, jak to vnímám já, třeba jako like florbalovej nebo hokejovej, takhle to vnímám a každopádně je to úplně jedno, ať děti hlavně sportujou, je to úplně jedno, ať něco dělají, ať je to florbal, nebo ať je to korfbal, nebo ať je to běhání obyčejný úplně, tak je to úplně jedno. Souhlas. A když se vrátíme ještě k tomu florbalu, tak z informací, které získáte na tom dní náboru, je tam zřejmý, že je pořád florbal jako trendy i u těch jako malých dětí, jako dá se to říct tak, že se to v Brně přenáší z generace na generaci? Takhle, já úplně zase nemám dostatek informací z toho, jak ty kluby si úplně jako vedou nebo jakou mají úspěšnost, ale co si myslím, tak si zrovna florbal si myslím, že nemá nouzi o nábory, i když samozřejmě se zúčastní každý rok té akce. Poctivě prostě každý rok se zúčastní, ale myslím si, že zrovna florbal o tu nouzi určitě o ty děti nemá. My jsme trošku odbočili od otázky, co máte v hledáčku, co se týká nějaké rekonstrukce. Začali jsme si povídat tady o tom super sportovišti. Je ještě nějaký další místo, který si říkáte, že by teď stálo za to trošku inovovat? Tak možná teda já kam mířím, jo? Mám tady Lázně Rašínova. Chcete s tím něco dělat, nebo to takhle bude? Samozřejmě. Teď to řeknu úplně upřímně, to je vlastně otázka na nejvyšší vlastně naší firmy, potažmo vedení města Brna. Ale určitě já si myslím, že do každého toho sportoviště se snažíme nějak dostat co můžeme a snaží se renovovat všechno, ale úplně takhle v hledáčku, že bych vám teďka řekl ano, bude tam tohle a tohle nový, nejsem schopen říct, ale zrovna v tuto chvíli tam nějaká rekonstrukce probíhá, takže ano, rekonstruujeme, inovujeme. Zábrdovice koupaliště? Zábrdovice samozřejmě, tam se to taky nabízí hodně, ale je to vlastně stejná odpověď. Který bazén za tebe je v Brně top? Koupaliště Riviera. Jednoznačně. Kam na beach? Na koupaliště na Riviera. Kde si zahrát fotbal? Kde si zahrát fotbal? V brněnských Ivanovicích. Mhm. Krytý bazén? Krytý bazén, ponávka. Nebo bazén za Lužankama. Inliny? Inliny,
teď jsi mě dostala. Nejsem schopen říct. Kam bychom tady doporučili? Tak tady třeba k vám by se dalo. Teďka k nám, určitě. Teďka k nám sportovní park. Co se týče venkovní, tak samozřejmě nějaký cyklostezky fungují, že jo? Ale to taky úplně není ono. Ale nevím dál. Nevím dál. Ještě mě zajímá, jestli máte fokus i na dostavování nějakých venkovních sportovišť nebo aktivit. Kromě toho, co už máte, mířím tím právě na to, že třeba nedáme dohromady, kam si dobře zajezdit na inlinech, pokud si nevezmeme auto a nejedeme tady na Mušov nebo někam, že daleko. Máte v hledáčku něco takového, že budete řešit nějaké cyklostezky nebo inline stezky? To si myslím, že úplně není teďka není jako v naší kompetenci. Co se týče dopravního hřiště, jak jsi doplnila, tak dopravní hřiště máme ve správě, což je vlastně hned areál vedle Riviery. Správně se jmenuje areál dopravní výchovy, což funguje ve spolupráci s městskou policií, který tam právě sídlí a ten areál provozují. Takže tam teďka zrovna vzniklo nový workoutový hřiště. Obrovský. Na můj názor si myslím, že je opravdu velký to workoutový hřiště. A je to koncipovaný tak, že zase tam můžu sportovat jak děti, tak dospělí. Takže to třeba bych vypíchl, ale jinak nenapadá mě teďka nic. Já moc děkuju za všechny tipy. Ještě jednou zopakuju, sportujeme v brně.cz. Ano. Ať se vám daří, děkuju za rozhovor. Já moc děkuji za pozvání, mějte se hezky. Děkujeme, že posloucháte podcast Made in Brno.